Na státní svátek 28. října to v Prušánkách vonilo gulášem, protože více než desítka týmů zde soutěžila o cenu diváků a cenu odborné poroty. Za pořadatele, kterou tentokrát byla sama obec, nám pověděl více pan starosta Lubomír Zahradník. Letošní Gulášfest je pátý ročník. Začalo to iniciativou našeho místního hostinského Luboše Šimka před 5 lety, kdy byla smůla na počasí, přišly asi 4 týmy. Přišlo i relativně málo lidí, ale bylo to všechno takové, všechno hektické, prostě první ročník. No a pak druhý, najednou se z toho stalo něco podobného, co vidíte dneska. Takže s tím, že postupně ta účast lidí narůstala i účast týmu a v letošním roce se toho ujala obec, takže poprvé s trošičku jinými pravidly, ale v podstatě ve stejném duchu, ale pod praporkem obce. Největší asi návštěvnost byla zatím v loňském roce, letos se uvidí, nicméně v loni bylo asi 18 účastníků, 18 týmů, letos máme 13. No a zatím, jak se zdá, počasí nám zase přeje, lidé přišli, zdá se, že tradice se úspěšně rozvíjí a nabaluje. Máme v pravidlech napsáno, respektive na plakátě máme napsáno, že se jedná o mezinárodní gulášovou soutěž, v úzovkách samozřejmě, ale je mezinárodní, protože máme tady i rakouský tým, nebo rakousko-moravský tým, takže máme tady originál Rakušáky v jednom z týmů, říkají si Smrk. A pak tady máme kluky, kteří přijeli z Ostravy a máme tady tým myslivců, kteří přijeli z Pálkovic, což je u Hukvalt ze severní Moravy. A za těmi, co přijeli nejvíc daleka, jsme se vypravili na kus řeči. We are a team from Österreich, Slovakia, Czech Republic and my jsme tým z Rakouska, České republiky a Německa. Připravujeme guláš, který je kombinací tradičního guláše a tak trochu, no nemůžeme samozřejmě prozradit recept, protože to je tajemství. Je to velmi velké tajemství. A doufáme, že vyhrajeme první cenu. My jsme klub rakousko-moravské kuchyně. Naše kuchařská inspirace je tak trochu rakouská, trochu moravská a trochu německá. Já teď žiju v Hodoníně a předtím jsem bydlel v Drážďanech. To je velmi hezké město ve východním Německu. Já jsem ze Zistersdorfu, který se nachází v severním Rakousku a Zistersdorf je partnerské město Hodonína. Nejlepší, samozřejmě nejlepší. Tady Steigra. I když to znamená, že řetězec, bych poprosil, aby ukázal ten nejlepší vzorek z kotla. Můžete to zabrat? Toto je grunt našeho guláša. Takže si myslím, že to mluví za všecko a lepší tady dneska nenajdete. Jsem přesvědčený. Na účastníky Prušáneckého gulášfestu nečekali pouze gulášové speciality, ale i hudební program v podání kapely Starých časů. Vrcholem dne bylo samozřejmě vyhlášení výsledků, kterého jsme se dočkali přesně v 14:30 odpoledne. Diváci ocenili za nejlepší guláš tým myslivců z Beskyd a odborná porota v anonymním hodnocení vyhodnotila, že nejlepší guláš uvařil tým obecního úřadu Prušánky. Nedalo nám to a zeptali jsme se vítězů na recept úspěchu. Tajemství úspěchu je mít kvalitní suroviny, výborný tým, který jaksi si pomáhá ve všem a potom už to jde samo. A hlavně recept dobrý a všecko kolem toho, aby fungovalo, klapalo, bylo jako dobře zorganizované a potom to jde lehčeji a samo. A protože dnes se v Prušánkách nekonal pouze gulášfest, ale i krásná výstava fotografií, zaběhli jsme ještě s naší kamerou za jejím autorem, panem Stanislavem Bémem. No, zrovna jsem vzpomínal, že je to 46 roků, to jsem se poprvé prošel se svým strejdou Nechorama a on mě trošičku dal okoštovat, takže to mi bylo 15 roků. No a proč Nechory? Protože a není náhodou, že sem jezdí strašně moc lidí a ty sem rozhodně nejezdí jenom na to, aby seděli ve sklepě, ale taky je proto, že mají v těch Nechorech klid, pohodu, ticho. To ticho těch vinohradů bylo to, co mě fascinovalo tady nejdřív. No samozřejmě potom ten sklep s těma kamarádama, s tím povídáním. No a naučili jsme
do Nechor chodit i svoje děti, takže jsou tady fotografie moje, většinou černobílé, z toho ticha, snad to z toho kouká, jsou od února letošního roku do října letošního roku vyfocený a pak pár fotek, které dělal syn, to jsou v těch barevných. Mama, take this place from me. I can use it anymore. It's getting dark to see. Feels like knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.